Zdravím lidi a vítejte u mé recenze na herní klávesnici CZC Halfling GK750. Tohle je klávesnice bez té numerické části. A já si samozřejmě myslím, že takové klávesnice jsou ve skutečnosti zločin proti lidskosti. No, uvidíme, přece jenom budu tuhletu klávesnici teďka pár týdnů používat, jestli na tohleto změním názor, ale můžeme si ji aspoň rozbalit a kouknout se na to, jak vypadá. Samozřejmě klávesnice, která nemá svoji numerickou část, bude mnohem lehčí, skladnější, přenosnější a my se můžeme kouknout díky přidanému oddělávači kláves, co pak tady máme, a tady je Kyle Red Switche, které nám krásně cvakají. Klávesnice je podsvícená a co je tady hlavně asi nejdůležitější, je to, že klávesnice může být bezdrátová nebo drátová, no když ji budete nabíjet, tak rozhodně drát zapojíte. Díky tomu, že nemusí být zapojená tady, tak si ji rovnou můžeme zapnout a vidíme, že tady má nastavené nějaké krásné barevné módy. V tomto případě takovýhle krásný duovej. Předpokládám, že těchto módů bude podstatně více, přece jenom ze zkušenosti s jinou CZC herní klávesnicí, tak vím, že oni si docela zakládají na tom, aby to vážně, vážně pěkně svítilo. Součástí balení jsou už pak jenom magnetické nožičky, které můžeme krásně přidělat, abychom měli ten správný úhel klávesnice, a pak samozřejmě USB-C kabel, kterým je klávesnice připojená. Tento USB-C kabel je samozřejmě pletený, takže by měl o to více vydržet. Je to tedy 3 týdny, co používám klávesnici CZC Halfling a řeknu vám, ano, je to malá bezdrátová klávesnice, to je přesně ten pocit, který vnímám. Dá se používat s drátem nebo bez drátu. A krásně se zapne. Ačkoliv má klávesnice slot, do kterého má zjevně patřit Bluetooth USB adaptér, tak ho sama nemá. A z toho důvodu mi chvilku trvalo přijít na to, že neměl být součástí balení a že mi tedy nechybí a že mám připojit klávesnici normálně skrz Bluetooth, které mám na základové desce. Ve chvíli, kdy jsem však klávesnici připojil, tak jsem zjistil, že je velice jednoduché přepnout mezi několika napárovanými zařízeními. Takže já tady zmáčknu funkci a kvéčko a v tu chvíli můžu psát na mobil. Teď. A nebo funkci a dvojité V a v tu chvíli můžu psát na počítači. Takhle můžu mít napárovaných až 5 zařízení. Je to malá, relativně lehká klávesnice a tahle ta klávesnice se rozhodně nehodí ke stolnímu počítači za předpokladu, že pracujete se stolním počítačem stejně jako já. Jednak nevyužíval jsem žádným způsobem prakticky její bezdrátovou možnost, protože no, ten kabel je dost dlouhý na to, abych nemusel. Další věcí je samozřejmě to, že já mám opravdu, ale opravdu rád numerickou část klávesnice. A jelikož tato klávesnice nemá numerickou část, tak mi docela chybí. Ale samozřejmě, pravděpodobně nebudete kupovat takovouhle klávesnici za předpokladu, že byste s ní chtěli sedět u stolního počítače, anebo když máte rádi numerické klávesy. Tato herní bezdrátová klávesnice disponuje samozřejmě vším, co byste očekávali od herní klávesnice v dnešní době. Pokud chcete podsvícení, nebojte se. Tato klávesnice má podsvícení. Má ho hromadu. Má hodně různých způsobů, jak vaší klávesnici podsvítit. V tomto případě rozhodně nic nechybí. Já osobně jsem velkým fanouškem klasické tuhy. Název klávesnice je v angličtině Halfling, což je takový slang pro hobita, v češtině se to překládá jako pulčík. Ale software ten si překládat nemusíte, protože už je přeložený do češtiny a vy si můžete všechno jednoduše v češtině vybrat. Díky kvalitním mechanickým spínačům je klávesnice během psaní docela tichá a prakticky bezproblémová, protože opět má všechno to, co byste očekávali od kvalitní herní klávesnice. Má samozřejmě i herní mod, takže můžete vypnout Windowsovou klávesu. A na klávesnici nechybí ani makra. Ale jak jsem zmiňoval, tato klávesnice úplně nepatří sem ke stolnímu počítači. Mezi některými hráči existuje trend, že čím menší klávesnice, tím lepší. Ovšem je nutné zmínit, že tito hráči nemají pravdu. Pokud jste tímto typem hráče a ještě si pro vás nepřijala policie, tak určitě tuto klávesnici oceníte. Možná se tady CZC Halfling nehodí tolik nějakému vašemu vážnému hraní u počítače. Kde však může najít svoje místo je v obýváku. Tady může sloužit jako taková lepší klávesnice k vašemu multimediálnímu stroji, nebo taky, jak já říkám, klávesnice pro hosty. Když u mě přespával Dota komentátor Sirkýzy, tak samozřejmě hráli jsme Dotu. A hráli ji na mém multimediálním stroji a museli ji hrát s takovouto klávesnicí. Tato bezdrátová klávesnice, kterou také můžete koupit na CZCčku, s bezdrátovým touchpadem je sice dobrá právě k ovládání multimediálního stroje, jenom když potřebujete rychle něco napsat a potom najet někam kurzorem, ale když si chcete skutečně zahrát, tak to je docela bolest. A musím říct, že si docela stěžoval. Tahle klávesnice by to řešila podstatně lépe.
Stále však musím říct, že když chci používat multimediální počítač v obýváku, tak k němu úplně nezbytně nepotřebuju mechanickou klávesnici a bezdrátovou myš. Samozřejmě pro hosta, který hraje, skvěle, ale stále preferuju levnou bezdrátovou klávesnici s touchpadem. Ovšem, kde je mechanická bezdrátová Halfling klávesnice k nezaplacení, je pokud jste někde na cestách a chcete hrát na vašem laptopu, a samozřejmě mnoho laptopových klávesnic má ten samý problém jako tyto klávesnice k multimediálním strojům. A to je, že nejsou to klávesnice pořádný. Tady jednoduše připojíte bezdrátovou mechanickou klávesnici a už se můžete cítit jako správný velký hráč. Užívání téhleté malé klávesnice CZC Halfling byla rozhodně zajímavá zkušenost, ale já jsem tak rád, že mám zpátky můj Hexablade. Fuj, to je docela nechutný, měl bych to asi umejt. No, děkuju za vaši pozornost a zatím se mějte.